Prosím vás, jsme tady víc v Čechách nebo v Chorvatsku? Já bych řekl, že z 80% jste tu v Čechách. Tady se natáčí právě film o českých turistech. Tak to, abychom vyklidili poleno. Tak nashledanou. Nashledanou. My totiž Čecha poznáme na první pohled. Majú takú jednu špeciálnu vlastnosť. Po chorvátsky sa to povie, že jeftino. Ako kde je tady levný. David izgledat nekao Čech, nekao Hrvát, ale vidimo na nogama klasičné češké papuče. Čechy sú vás prvé i skvarile na taj nekakav sex malo šlih pogleda. Meni je stresno bilo kad mi ona kazala liži. A ste vraćeni? Krása Moravková, je zítra v bulváru. Předtím 10, teď 15, 17 let. Ljubav moja. Oni se mě ptali, kde máš ponožky třeba, když jsem měl sandále a ptali se mě, tak si dám nějakou paštiku, nemáš náhodou. To znači, da su Česi lažljivi i kradljivi? Najveći varalice su na svijetu, ne? Ali su šarmantni, šarmantni. Já nevím, ale když se český člověk rozšoupne, tak si myslím, že udělá bohodě lepší diskotéku než ty Chorvati. Smoči svoj, smoči svoj, smoči svoj, smoči svoj. Jako jestli jim to tak trochu závidím, ty vole, jim to závidím jako prase, ty vole. Černobělý svět, černobělý svět. No, to jsou hezky český klienti, ty brďo, udivuj se, jak to jde pro Česima, to je hezká paráda. Černobělý svět. Thank you.